pánové, vítám vás u dnešního videa. Jsem tady zase já, Bubla, jsem na tady SGčkách duelech a jdeme si rovnou zahrát. Dejte si něco dobrého k pití nebo k jídlu. Nezapomeňte mi dát like a odběr, protože se do konce listopadu snažím překonat přes 10 odběratelů. Říkám to skoro všude, ale fakt se o to snažím. A budu strašně moc rád, když to uděláte. A můžeme se rovnou do toho vrhnout. Jdeme na to. Tak. Co bychom si dali jako takovou rozehřívačku? Kdybych třeba nestihl. Kdybych si třeba nějakou rozehřívačku, třeba tak. Jo. Napíšeme COS bra. Yes! My jsme vyhráli. Vyhrál vrští týpeček 1. 12 lidí hraje Bedwars. To je zajímavé. A dám bych si něco na... Třeba tady. Jo. COS. Ček se na mě podělal už tak. Wow. To komentovat, dámy a pánové, nebudu. To jsme tady. Tady má ten týpeček robí. Já jsem mluví jak dřevoslav. Crazy Simpson. Ale takže to crazy, bro. Wow. Počkej, trošičku zapomněla. Tak Bečku, ty nemáš něco postal sám sobě. To bych rád, kdybychom to usnadili, bro. Kamo, bro, než na mě. No, proč musíš jít zrovna na strom? Kam jsi zmizel? Říkej, že jsem někam utek, protože to musím tě vidět. Už někde tady, já to vím, kámo. Nemusí se skračovat. Aha, on je tamhle. Aha, no to já skáču do vojdu. Musím se na to připravit, protože ty poček už mě běží tady. Crazy Simpson. To mě bylo přijít. Crazy Simpson. Kamo. Ne. Počku, Crazy Simpson. Jen má 5 HPček. Wow, Crazy Simpson. Jsem tu brousím svůj meč. Yes! I to vám dáme a pánové další výhra. Tak, co bychom si teď zahrali? Zahrál bych si rád něco zase. Farbovat. Simpson, pojď farbovat. A dneska. Kámo, proč to všichni líbou? Dal jsem vím? A zase mě bojí, nebo co? Jí nepíšu, co jsou, no to bez taky ne. Jo, yes. Tak jsem mě to nechovat kvůli tomu třeba. Tak, super. Já vám vždycky poradím, když třeba hrajete takhle na SGčkách. No. Třeba jakoby, že jste na tým mapě nebyli, tak se pak toho nebojte. Yes! Proč to znova líbá? Orino je jednotný tady jakoby, že je líbová. Se neboj. Jo, na tady z té mapě nám stačí vlastně 4 farbole, nebo mně stačí. No vlastně, jakoby, že podle toho, jak se zrovna cítíte na to. Jo?
Což mě, já už mám třeba 5. jínu, když jakože počítám ty, jak to líbilo. No to už mám třeba 7. Když chci znát farbovat. No a dneska. 6. win streak, já už mám 6 výry za sebou kvůli tomu, že oni to líbilo. Já jim napíšu, co se mi to líbilo. Tak víme, že co je nějaké slovíčko, kterým se jim zrovna nezamluvil. Ne, tak tady jsme potkali někoho, koho nechci potkat. Ne, Borče, klidně hodně. Gorman. Upřímně řečeno nechci si typečku urazit, ale podle mě se žek. Měli se pomaličku odblokovávat. Typeček je nějaký divný, mně se nezdá. Se od začátku už nezdá. Je to hacker. Oznamuji, je to hacker. Vidíte, je to hacker. Mě řečeno, nevím sami. Čas. Až se to teď znova uvidíš. Jakože přes písku. Hop. Tady je ta mapa. No to víte, kolik je vlastně tam mapa? Já znamenám tady střelkový. Nevadí. Metro. No, je to metro. Yes. Kámo, tak mi hezky hituješ, metro. Jsi tak divně pojmenovaný. Možná jsem na schodě. Oni ničemu. Já se občas divím, ty jentička jakože nefungují. Opět. Když jsem tady, to přeskočím. Hop, jsem koupil to. No, nevadí, dámy a pánové, nevadí. Jaký masakra ping. 132. Bro, tak to bylo ze srdce nenávidím. Teda ne, jakože nenávidím, ale nezávidím. Kámo, nebo čo. No. Bum. Yes, postal jsem. Je. Kytky mě zachránily. Bum, co zkoušíš? Tak z toho nevadí, že to neklama. To je takový svět. Akorát žůbe. Týpečku. Já to umím, ale teďko, co jsem se dělat? Já nechápu. Hop. Tady přeskočím. Tam znamená. Přeskakuju. Dáme 3 bloky. Hop, TNT. Typeček prostě. Já teďka nechci speedbržovat, protože jakože ještě to neumím ani moc dobře, jakože nejsem nějaká legenda u toho, takže kvůli tomu nechci tady rychle stavit, protože vím, že bych jako pravý kopyto, no spadnu. Já se tady prostě jako pravý nubíček by stavil nahoru, protože pak tady prostě budu kemp. Abych šetřil bloky, tak udělám hop, hop. Tak hop. Teď všimně, že se všim. Hop.
Wow, klidek, bro, klidek. Budu v klidu, jo. V klidu budeme, jo. V klidu. Wow, yes. Ani jdu. Jo, je to tam. Já už mám asi 7. výhru. Já už mám 7. výhru. Dámy a pánové, chápete to? Já už mám 7. Počkej, mě zajímá schválně, kolik mám za sebou výher. Já mám 7. Ces. A tam nečítuju nic, kámo. Ani se předem nedomávám, jako by s tím typička má být třeba být špatný, když jste viděli ten metronom. Tak mám tady pobytný. No neříkej, že mám dalšího nubíka. Yes, mám. Už jsem tady. Ještě všechny jsou nubík byl já, takže jo. Nikoho nebudem urážet, ale bude to dobrý. Yes. Já nevěřím, takže když tak se radši postavím. Bou. Jestli by se mi to... Yes! Je to tam! Kámo, už 8. výhra, jestli dám 10 výher za sebou, tak kámo. Jdeme si pro 10. Mám 9. A budeme mít ten tady kubíkovi. Ale co jsem sakra za nubíka? Kubíček asi neví, jak se hraje. Zkoušíš? Nevím, co zkoušíš, typečku. Hopa, TNT, hop. Ne, to jsem za blbečka. Počkej, nevíš, že se nemůžeme zkrátit. Já na tady tu mapu potřebuji pustit, pardon. To můžu i tady, aby se to vypálil. To druhý, hop. A už jsem tady. Oh, TNT! Oh no. Yes. Radši si budu dávat pozor, jako nikdy neznáte svého soupeře, kdy vám jakoby blíkové postavit. Wow, a co říkám? A radši budu opatrný. Fakt nikdy nevíte, dáme pánu, kvůli tomu vám říkám jako, že dávajte si vždycky bacha. Vždycky. Se mi stavím hodně vysoko. Tady vidím třeba takhle 4 krát 4 takové plošinku. A počkám si tam na něj, když tady na něj zadím TNT. Im Garten spiele ich Barton. No, to není nějaký Němčin. Pak se dostanu nervózní, ale jdu si pro 10 minut. Já když tak tam doufám, že do posledního nepotkám nějakého hackera, protože to by se nám nelíbilo. Že dáme pána, to by se nám nelíbilo. Jo, on je teprve tamhle. To vidím až v oce, co tam robí. On neví, co se na něj pouští. Tady já dělám takovou jasičku a výkon tak. Hop. Výkon si tady uděláme plošinu. Číslo 2. Počkej, nevíš. Zkoušíš typečku. Já si tady počkám, já tady s vámi budu čekat. Pojď nahoru. On teďka čumas neblokama. Oh no. Jakub Stark. Oh no. Tak tady máme. Asi jasný, že já prohrám. A já můžu tady prohrát.
To nechci. Víme, že nesmíme ho podcenovat, nebudeme podcenovat. Ale ne. Já o tebe vím, že jsi šetr. Děláš. Wow. To se ti fakt povedlo. Ne, já zapomněl. Hop. Ne. Yes! 9. výhra! Dámy a pánové, já tomu nevěřím. Jestli teďkon dám 10. výhru, tak musíte dát odběr. Musím se maximálně soustředit. Prosím, ať mám 10 výher. Jestli mám 10 výher za sebou, no tak. Tak to bude maximálně hejrat. Hopa. Jo. Hop. Ne. Klidu. Všecko je v klidu. Jo. Yes. Dobré. Všechno je v pohodě. Hlavně nebuď ve stresu. Prosím, ať to dám, jestli to dám, tak jakože, hej, jestli ho znova porazím. Počkejte. Okay. Jo, takže jsme tady, já se teď jdu tady vystavit už nahoru. Tady mým úkolem pak jakože dát 10 minutů za sebou a to se mi brzo povede. Tak dělám tady s tou nebezpečnou věc. Já vím, že ty máš farbou, týpečku. Tak, já jsem týpečku vypsal do chatu. No, prostě, hop. Tak já vím, že možná máš TNTčka, brosky. Dostat aspoň tady, jakoby, že tu hranici. A jdem to hop. A pak jakože nemám pana nervózní, jakože mega. My se takhle tady chtěl udělat takhle pašinku. Hop. Dobrý. Kámo, týpečku. Nechměva. By řekl můj táta, nechměva. A vím, že ty tam seš, bro. Myslíš, že jsem tak tupej? Já jsem že dělat nemůžu. Takhle jsem nemůžu. Já jsem tak dám na panu nevolím, tady je trapka, která musí. A jestli já teďka spadnu. Naxeman. Proč se tady jmenuje Metroman, pak Naxoman? Jo, jaký svrsky. Wow. Jo, vyšušit nemůžeme. Všichni víme. Já vím, že máš TNT, Ne, já ti nevěřím, kamo. Já ti nevěřím. Já sice dělám jakože mír, ale jakože nevěřím ti, bro. Já si radši tady počkám, jo, bro, já si tady počkám, no. Dělám takhle, jakože jednu věc. Jo, naschvál takhle těží, aby si šetřil bloky, on už nemá. Blesky zkusit dělat TNT, ale si pak jakože dám 10. win streak, jakože budu mega rád, dámy a pánové, jakože mega. Už fakt mega moc.
Jo, ne, on řebejš. To a teďka takhle odsad. Jeden. Jak to? Tak tady to bude moje plošina. Jan, aby se ke mně dostal. Tady to je strašně napínavý. Dámy a pánové, vím, že pro vás je to víc dlouhé, už je to 20 minut a jakože pro mě je to strašně napínavý, protože si budu mít 10. win za sebou. Tak jakože. Wow, ty máš farbu, jo. Že by. Jej, spaní, ne. Jo, 10. Jo. Dámy a pánové. Počkej. Dámy a pánové, máme 10 win streaků za sebou, protože myslím, že bychom to tady mohli ukončit. Já vám tady to nechci už prodlužovat. Nezapomeňte mi dát prosím like a odběr. Uvidíme se u dalšího videa s kamarádem. Uvidíme se zase příště. Čau.